Dobrý den, vážení diváci. Mír a spravedlnost. Výzva, jež vznikla na počátku roku, obíhá republiku. Podepsala ji řada osobností, jimž rozhodně nechybí kritický rozum, znalosti, společenský rozhled a odpovědnost za budoucnost země a jejich obyvatel. O jejich hlas často hlavní mediální prout nestojí, protože v módě je válka. Geometrickou řadou množí média válečné štváče a války chtivé ženštiny, jež pod vedením ministrině Černochové a upadajícího školství zapomněli na Brechtovu matku. Pokulkáte již se od počátku 20. století rozezněly polnice do bubínků prasknutí a proti ním se beze zbraně postavili mírotvůrci. A vždy to dopadlo stejně. Strašlivý masakr s fatálními důsledky a tiché přiznání, že ti, co volali po míru, měli pravdu. Jedním z organizátorů výzvy Mír a spravedlnost je Matěj Stropnický. Přišel do studia a já se ji hned ptám. Vážený Matěj, co vlastně je cílem, hlavním cílem té vaší výzvy? My chceme otočit logiku, která v té veřejné debatě a v té politice vůči válce na Ukrajině převládá. Otočit ji z té válečné logiky do logiky mírové, kdy se z bojiště snažíme vrátit tu debatu tam, kam skutečně patříte je k jednacímu stolu, protože tam neumírají lidi. Zkuste popsat tedy vlastně ty základní, to základní sdělení, to klíčové sdělení, které je vlastně v té výzvě. Myslíme si, že po roce té války na Ukrajině nedošlo k žádnému zásadnímu posunu, ani jedna strana nevítězí, ale je 350, možná 400, možná už půl milionu mrtvých, včetně ukrajinských civilistů, a jsou zabraná ukrajinská území velkého rozsahu. A proto se domníváme, že je potřeba tlačit vlády, a my konkrétně jsme čeští občané, tak se obracíme na českou vládu, k tomu, aby bez zbytečného otálení zahájili jednání o příměří a v zápětí tím příměřím. Ten získaný čas využili pro jednání o trvalém míru. To mě právě nejvíce zajímalo, komu je vlastně ta výzva určena. To znamená, říkáte české vládě, jako, nebo bude ještě zatím, budou následovat nějaké další akce, třeba pochod na hrad, tam máme generála, tak třeba jestli něco takového se nestane. Na prvním místě je adresovaná české vládě, ale jsme si vědomi toho, že česká vláda sama o sobě tu válku nezastaví. Proto chceme, aby následně prostřednictvím české vlády, aby ta se obrátila na Radu Evropské unie, ve které jsou združené vlády ostatních členských států Evropské unie a ty, aby potom spolupůsobili na uh, Spojené státy a na Rusko, protože uh, bez nich se ten uh, mír uh, uzavřít nedá. Mm -hmm. uh, Dipomlace je pomohla historicky vždy zabraňovat i velkým katastrofám. Jako lidé se to ani neuvědomí, protože to historické povědomí je slabé. My jsme vlastně diplomaci do značné míry skarikovali, protože za poslední léta vláda nebo ve vládě seděli lidé nepříliš zdatní v oboru. Tak co budeme dělat s tou diplomací? Je tam, bude tam také nějaká jako obsažená prostě nějaká výzva, náznak jako v tom vašem konání toho, že bychom měli změnit zcela i tu strukturu na ministerstvu zahraničí a způsob uvažování. Takhle my požadujeme, aby vláda především přestala šířit nenávist, aby přestala šířit cenzuru kritiky té války a té válečné jakoby agrese, kterou skutečně minimálně slovně, ale vlastně i činy projevuje česká vláda a taky velká část našich mainstreamových médií. Proti tomu my se vymezujeme zásadně, protože to je prostě cesta, která ten rok ukázal, že ta cesta prostě nikam nevede. A my nejsme vůbec osamocená mírová iniciativa, protože to bychom si skutečně kladli příliš velké cíle, abychom vyřešili to, co spousta jiných chytřejších lidí vyřešit nedokázala. Těch iniciativ po Evropě vzniká celá řada. To mi dává taky velkou naději, že ten podpis pod tu iniciativu Mír a spravedlnost má smysl, protože se postupně potom propojíme s těmi ostatními mírovými iniciativami po Evropě. A už se nějak koordinujete, komunikujete s těmi, kdo jsou iniciativní? Těch výzev. Ano, máme například podporu ukrajinského mírového hnutí, to znamená ti, kdo říkají, že Ukrajinci sami hlavně musí rozhodnout, no tak na Ukrajině samozřejmě nepanuje naprostá jednota v tom, jakým způsobem se ten konflikt má vyřešit a kdy má případně to jednání o příměří a míru začít. Ale podporu ukrajinského mírového hnutí my máme, jsme v kontaktu třeba s Maďary, s Němci, oslovili jsme vlastně taky třeba Jeremy Corbina, který taky založil vlastně obdobnou iniciativu v Briti. Čili ten, ty kontakty tam jsou, protože Jan Kavan, jako bývalý ministr zahraničí, má samozřejmě spoustu kontaktů a je součástí vlastně významných vlastně. Evropská unie, budete se, protože jsme součástí Evropské unie, budete se snažit působit i na ně? Ano, ale ten primární cíl je, že nejprve musíme jaksi uspět s tou iniciativou v České republice, proměnit tu veřejnou debatu. Ta výzva sklízí na jedné straně určitou podporu veřejnosti, která si myslím, že je jako velká, protože ta výzva není jednoduchá. Je to docela složitý text k složité otázce. Přesto ji podepsalo k dnešnímu dní 12 tisíc lidí, včetně asi stovky osobností veřejného života. Mezi nimi je třeba asi 30 profesorů vysokých škol. Jo. Čili stojí za to se na stránky www.mirazpravedlnost.cz určitě podívat. Tam je možné si výzvu přečíst, samozřejmě ji podepsat, podívat se taky, kdo podepsal jiný je tam počítadlo. Takže v tom Ohledu, je prostě pro nás zásadní uspět v té české veřejné debatě a vedle toho válečného štváčství, vedle toho, vedle té jediné strategie, údajně jediné strategie, která říká, musí se bojovat do posledního Ukrajince, musíme odrazit agresora na bojišti, tak my chceme položit vlastně tu pozici, je potřeba vyjednávat, přestože Rusko je agresor a to v té výzvě nespochybňujeme, tak je potřeba položit na stůl argumenty a silou Západu, co se týče autority v tom vyjednávání pomoc Ukrajině, mnohem spíš než dodáváním dalších a dalších zbraní, jimiž pomáháme mimo jiné Ukrajince zabíjet a ničit jejich zemi. A podporujeme biznis, který je nemravný. A podporujeme, podporujeme biznis, který je nemravný. Máte naprostou pravdu, protože všimněme si, že ta válka, kromě toho, že samozřejmě přispěla taky k inflaci v Evropě, zdražila lidem energie, zdražila vlastně všech, veškeré komodity, včetně potravin, tak samozřejmě posiluje výdaje na zbrojení a na válčení. To posílání zbraní znamená, že se jich zbavujete v tom svém vlastním arzenálu a musíte dokupovat nebo dovyrábět a zase nakoupit zbraně pro svoji vlastní obranu. Proto se tady navyšují rozpočty na obranu a škrtá se v těch ostatních rozpočtech. Škrtá se v sociálních agendách, bude se škrtat v důchodech, nestaví se, nebudou se stavět celnice. Je to jako samozřejmě, že ta hlavní otázka je otázka míru, ale i ta ekonomická otázka není úplně bez významu pro celou řadu obyvatel České republiky. Vážený Matěj, moc děkuji za rozhovor a s vámi, vážení diváci, se těším na další pokračování u cyklu O čem se mlčí.